Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, pan Jaroslav Bašta. Pane poslanče, přeji vám dobrý večer a vítejte na vlnách Svobodného rádia. Také dobrý podvečer vám, posluchačům. Já doufám, že poslední ten pořad byl tak napadaný, že jsme to museli ukončit, protože se to nedalo vysílat. Od té doby se to nestalo, udělali jsme nějaká opatření, takže doufám, že dnešní pořad proběhne v klidu a bez technických problémů. My jsme se posledně bavili v tom nepovedeném pořadu o té geopolitické situaci. Vy jste, máte kromě jiných samozřejmě na starosti v SPD zahraniční politiku, protože jste několikanásobný diplomat. Připomínám našim posluchačům, že jste byl velvyslancem v Moskvě na Ukrajině a ještě některých dalších postsovětských republikách, si myslím, jo, se domnívám. A taky jsem dělal náměstka ministra zahraničních věcí. Takže jste fundovaný, máte na starosti tu zahraniční politiku. Jak vy vnímáte tu geopolitickou světovou situaci v současné době? To by mě osobně velmi zajímalo, protože z jedné strany máme informace z Číny, z Ruské federace, ze Spojených států a z druhé máme informace velice okleštěné z české strany. Tak jak vy, jako zkušený politik, vnímáte tu geopolitickou situaci ve světě? No, není to z našeho hlediska jako země, která patří do Evropské unie a do NATO, tak to není nic pozitivního. Protože došlo právě ta válka na Ukrajině způsobila dvě věci. Za prvé, naprosto nebývale se sjednotil Západ. A na druhou stranu proti němu se sformovala velmi široká opozice ve světě. Já bych to trochu rozebral, protože úplně nejlépe to bylo vidět teď na dvou zasedání, z nichž jedno bylo fyzicky, druhé pak virtuální. Takže fyzicky G7, která byla u Mnichova někde v Alpách na zámku. Takže G7 to znamená ty ekonomicky nejvýznamnější země světa, které patří právě k tomu kolektivnímu Západu, a zároveň proběhlo virtuální zasedání skupiny BRICS. Takže když to budeme hodnotit z hlediska počtu obyvatel, tak dneska Západ združuje 770 milionů obyvatel. Oproti tomu ta skupina BRICS, což to, jak je to sestaven, jenom abych to připomněl posluchačům, to B je Brazílie, R je Rusko, I je Indie, K Ježíš. Tam je C, to je Čína. Je Čína, pardon, Čína, a S je Jižní Afrika. A k tomu teď se dohodli, že ji rozšíří ještě o další dvě země, a to o Argentinu a Irán. A to združuje 3 miliardy obyvatel země. A tyhle dvě uskupení, které dříve spolu spíše spolupracovaly, tak teď se stávají v podstatě dvěma nepřátelskými tábory.
Takže jako to je asi takovej ten hlavní rámec. No a já jsem vlastně v neděli publikoval komentář, který si všímal právě těch dopadů. Ono to souvisí právě s tou Argentinou. Takže tam se zase opakuje věc, která byla zhruba před 15 lety a teď je to znovu, kdy Jižní Amerika se v podstatě stává a dostává pod vliv Číny. Takže. Co mě ale zaujalo, hodně zaujalo, to je postavení nebo postoj Spojených států vůči tomu konfliktu na Ukrajině. Prezident Spojených států opakovaně tvrdil, že válka na Ukrajině, ať už se to nazývá jak chce, tak jde mimo zájem Spojených států a že si to tam musí vypořádat Evropská unie a NATO. Na druhou stranu, pane poslanče, to vidíme všichni, Spojené státy posilují svůj vojenský kontingent tady na Evropě. V poslední době to bylo o dalších 3000 vojáků a další jsou připraveni sem přijet. Jak si tedy máme vysvětlovat slova prezidenta Spojených států, že se nehodlají zapojovat jako blíže do toho konfliktu? Protože co si budeme povídat, tady se nejedná o válku nebo o konflikt mezi Ruskou federací a Ukrajinou, ale o konflikt mezi Ruskem a NATO a Evropskou unií. A hlavně jako primárně mezi Ruskou federací a Spojenými státy. No, ano, jo, ano, jako, což už je vlastně od toho roku 2014 se tam dá hovořit o takzvané proxy válce, čili zástupné válce mezi Ruskou federací a Spojenými státy, která probíhá na Ukrajině a jak říkají mnozí a nebudou tak daleko od pravdy, je to prostě tahle válka se povede až do posledního Ukrajince. Jak se máme tedy dívat na postoj americký, když na jednu stranu je nám to jasné, že to je v podstatě válka mezi těmito dvěma velmocemi, ale oni opakovaně říkají, že se do ní nebudou zapojovat a že jejich největším nepřítelem je Čína. Jako to, jak říkají, že se do ní nebudou zapojovat, tak to je jenom jiný způsob, jak říkají, že toto je válka na evropském kontinentě a Spojené státy chtějí, aby se do té války zapojovaly evropské země NATO a Evropská unie jako taková, což se jistým způsobem děje. Konec konců, když se podíváte na to, kdo se v tom konfliktu nejenom dodávkami zbraní, ale i tím, jak se tam objevují, z kterých zemí se tam objevují žoldnéři, tak zjistíte, že je to především Velká Británie a Polsko, že jo, samozřejmě po Baltí. Jako méně už Francie a Německo. A tady je ještě docela zajímavé, když se podíváte na tu záležitost, která byla s takovou velikou pompou oznámena. To byl ten zákon o tom land leaseu, který se vlastně poprvně po 80 letech objevil, kdy tedy Ukrajina má dostat, údajně má dostat zbraně a další techniku za 40 miliard dolarů. A tak jako ze Spojených států,
Ale zároveň to vypadá tak, že tolik toho nebude a nebude to hned, protože popravdě řečeno zbraně, které by se tam mohlo dodat a které, se kterými by byli Ukrajinci schopni bojovat, tak víceméně došly, takže se čeká na to, až se vyrobí nové. První moment. A druhý moment je, že těmi dodávkami zbraní se v podstatě to evropští členové NATO téměř odzbrojili. Ono je to konec konců vidět nejvíc třeba na Slovácích, ale u nás taky. Takže jako prioritně budou muset americké zbrojovky, a o tom to je, že jo, dodávat zbraně do evropských zemí. Ano, to je, proto se taky hovoří o těch 2% HDP na zbrojení. Ale co mi není docela jasné, teď jste se dotkl toho půjchy a pronájmu. Zatímco Spojené státy tam dodávají na Ukrajinu zbraně, podobně jako dodávali Rusku při druhé světové válce, ale taky Velké Británii, tedy Linton Lee. A také nám. A také že... nám, ano. Tak Československu tedy. Česká strana a evropské strany ty zbraně dodávají na Ukrajinu jako dary. Já jsem nikde, my jsme tam, dočetl jsem se, že celkem jsme tam poslali už zbraně za 7 miliard, ale 7,2 miliardy přesně to bylo, ale nikde jsem se nedočetl, že by to byla nějaká půjčka nebo pronájem. Všude to, aspoň média mainstreamová, prezentují jako, že to je dar Ukrajině. Toto, ta Evropa dává ty zbraně Ukrajině opravdu zadarmo? Ano. Jako stačí poslechnout našeho pana premiéra nebo ministryně obrany, abyste věděli, že tady opravdu, no, jako oni už se budou hájit, že tak úplně zadarmo to není, protože my jsme třeba za to částečně dostali náhradu z Německa, to je ta první dodávka těch starších tanků Leopard, že, které jsme dostali za to, že jsme ty svoje poslali na Ukrajinu. Další zajímavá věc, kterou vy byste jako politik zkušený vysvětlit mohl, protože mně to není celkem jasné. V současné době sice ruská strana oznámila, že si dává jakýsi time-out, oddech, nicméně ta válka tam stále probíhá a tady evropské země už měly za předsednictví českého premiéra české strany měli takové sezení, kde si v podstatě ukrajinské území rozdělili tam, kde budou pomáhat obnovovat infrastrukturu a to zničené, tu zničenou zemi. Vysvětlete prosím, jak je možné, že ať neznají výsledek té války, která stále probíhá, tak například Česká republika by se měla spolu se Švédskem, jestli mě nemýlí paměť, podílet na obnově Doněcka. To pak se domnívají, že Doněcká a Luhanská, nebo Luhanská, teď nevím, republika se někdy vrátí plně pod křídla kyjevské vlády. To je přece vyloučená věc. No jo, ale jako, a teď si představte, že by tohle musel náš pan předseda vlády říkat, že je to, že vlastně ten Kissinger má pravdu a že tyhle, že Krym a Doněck a Luhansk se někdy Ukrajině nevrátí. No to je vyloučen, že jo? Takže prostě jako je to... Já mám pocit, že v tomto ohledu
oni žijí v takovém virtuálním vesmíru, ve kterém prostě je to naplánováno tak, že to, co říká pan prezident Zelenský, že bude ta velká protiofenzíva, která ty Rusy zažene až na ty hranice z roku 2014, takže je to pravdivé, že jo. Akorát, že původně s ní počítali v červenci, teď ji odložili na říjen, jestli se nepletu. Stačí to sledovat a já mám pocit, že prostě některé záležitosti tohoto typu ani nemá cenu komentovat. Jenom bych k tomu poznamenal, pokud jde o českou vládu, tak je to velice dojemné, jakou mají starost o obnovu Ukrajiny, ale že jim vůbec nevadí, že mezi tím inflací, jako nedostatkem surovin a dalšími věcmi devastují Českou republiku, tak to je, myslím, taky pro tuhle vládu typické, ta prostě není česká. Jako v lepším případě je ukrajinská, v horším případě je jenom bruselská. Ano, je to pravda. Popravdě řečeno, ono se nejednalo jenom o Českou republiku, oni si to všechny evropské země takhle rozdělili a mně to připadá, jako kdyby si dělili kůži medvěda, který ještě běhá po lese. No, to je naprosto přesné označení toho, co se děje, protože prostě představa, že by ta válka mohla dopadnout jinak, než říká třeba pan prezident Volodymyr Zelenský, tak je pro ně vlastně jako to nemohou připustit, že jo? Protože když je posloucháte některé ty výroky, jak se dovíte, to přece nejde, aby Putin na té Ukrajině uspěl, protože když Putin uspěje na Ukrajině, tak Čína obsadí Tajvan. No asi jo. Takhle nějak jako ten svět vypadá. Tak a teď jste narazil na téma, na které jsem se chtěl taky zeptat. Prezident Joe Biden také prohlásil, že pro Spojené státy je nepřítelem číslo jedna právě Čína, s tím, že v případě, že by Čína chtěla obsadit Tajvan, takže Spojené státy zasáhnou i vojensky. Já jenom podotýkám pro naše posluchače, že Tajvan je čínské území a patří Číně, jenomže on si vydobil před časem nějakým způsobem tu takovou jakoby nezávislost a přiklonil se ke Spojeným státům. Vysvětlete mi, pane poslanče, jednu věc. Jakým způsobem by mohl... Ajaj. Jakým způsobem ano. by mohly Spojené státy zabránit Číně, když by Čína chtěla ten vlastní území Tchaj-wan obsadit? No, tam existují smlouvy a Spojené státy se opravdu zavázaly, že budou Tchaj-wanu pomáhat nikoliv jenom dodávkami zbraní, ale z největší pravděpodobností i tím, že by ji v případě konfliktu vojensky podpořili a zasahli. Ostatně, pokud budeme uvažovat o tom, co je v tomto ohledu nebezpečné, tak je to právě ten střet, který by mohl probíhat mezi Spojenými státy a Čínskou lidovou republikou. Kvůli Tajvanu, případně kvůli některým dalším momentům. Tak a teďka by mě zajímalo, jak se vidíváte na pozici Indie. Protože mně to připadá, že Indie
je objektem zájmu obou stran, tedy jak rusko-čínské, nabízejí tam Indii za výhodných podmínek zbraňové systémy, včetně nejmodernějších letadel. A na druhé straně totéž nabízejí miliardové Číně i Spojené státy a jeho spojenci. Jak vy vidíte statut Indie? Protože to je miliardová země a je to v podstatě velká ekonomika, jeden z největších držitelů zásob zlata, je třetí po Rusku a Číně. Tak jak vy vidíte statut v tomto mocenském boji Indie? No, tam je to jako nesmírně složitá záležitost, protože postavení Indie ve světě v tomhle přetahování se velmocí má některá specifika. Tak zaprvé na jedné straně Indie kdysi s Čínou válčila a zůstaly tam nevyřešené hraniční spory. Ano. To je první moment. Takže jenom, takže jako ta ostražitost vůči svému velkému sousedovi je tam pochopitelná. Na druhé straně pak dlouhodobě právě již teda od té doby, kdy Sovětský svaz a Čínská lidová republika nebyly v nejlepších vztazích, tak zbraně do Indie dodával právě Sovětský svaz, aby Indie mohla mimo jiné odolávat případnému čínskému útoku. Takže od té doby tam zůstaly další takové jako vazby, které jsou nejenom přátelské, ale prostě jestliže vám někdo dodává zbraně, tak je to dlouhodobě, protože se musí opravovat a takovýhle další záležitosti. Ale pokud jde o Spojené státy, tak tam má zase Indie obrovskou výhradu kvůli Pakistánu, který Spojené státy podporují, no a s Pakistánem Indie taky válčila. Takže, ale jako v tomhle sporu, jako Indie vyhovovala situace během studené války, kdy se stala de facto lídrem hnutí nezúčastněných zemí. Čili takový vněblokový, neutrální statut jako země, která nebyla ani na jedné straně toho bipolárního světa a které šlo hlavně o to, aby se neválčilo, aby byl klid. A to jistým způsobem toho se drží i teď v době, kdy vlastně se ten svět zase začíná rozdělovat na ten západ a východ. Ano, no, v podstatě k tomu systému BRICS se připojují a hlásí kromě Argentiny a Iránu i další. Bylo to i vidět z postoje Saudské Arábie, která nepodpořila, a to je velmi velký kamarád Spojených států, tam se v poslední době zřejmě něco mezi nimi děje, protože Saudská Arábie nepodpořila sankce, které vyhlásily Spojené státy vůči Rusku a obchoduje s ním čile dál. Jak vidíte vy tady ten střední východ a vůbec ten východ, ten orient, abych tak řekl, ve vztahu té geopolitiky? No tak jako je vidět, že se ty arabské země poučily jednak z arabského jara, což byla
Jedna z věcí, které před 10 lety, 11 lety Spojené státy rozjeli a které se jistým způsobem celého toho Blízkého a Středního východu dotkli. No a také to vypadá, že prostě ty arabské země zřejmě považují současné Spojené státy a především jejich prezidenta Joe Bidena za velmoc, která je v problémech a slabá. Takže se snaží o politiku, samostatnou politiku, která na zájmy Spojených států bude hledět o něco méně, než tomu bylo třeba ještě před pár lety. Jaký je váš pohled na Turecko? Turecko pro mě, abych se vám přiznal, a vůbec konání prezidenta Erdoğana je pro mě trošičku teďka záhadné. On na jedné straně chce od Spojených států, aby mu dodávali F-35, na druhou stranu tady si od Rusů objednal protiraketové zbraňové systémy S-400, zaplatil. Přitom zase tady vydíral migrantama Evropskou unii, ale teďka jsem se doslechl, že Irán, Turecko a Rusko udělalo nějaký společný kontrakt na nějakou obchodu ropou a plynem. Tak jaká je tady vlastně role Turecka, když počítáme, že po Spojených státech je Turecko druhou zemí NATO s největší armádou? No tak jako jenom takové vysvětlení docela jednoduché, proč Turecko nakupovalo ty protiletadlové systémy S-400 z Ruské federace, když přece jinak veškerou výzbroj má ze západu, případně hlavně ze Spojených států. No tam šlo o to, že kdyby náhodou došlo, protože oni vědí, že ta výzbroj, kterou dostávají z toho západu, je chráně proti všemu, kromě západních zbraní, že jo? Protože to je ten známý faktor toho, že vždycky jsou tam nějaká taková zadní dvířka nebo šidítka, které prostě kdyby na Turecko měli útočit z některé západní země, tak ty turecké sofistikované zbraně, které si koupili z toho západu, tak proti nim budou neúčinné. Takže už jenom ten nákup těch protiletadlových systémů mluví o tom, že jistým způsobem se Erdoğan, protože tady bych nemluvil ani tolik o Turecku jako jeho prezidentovi, se na základě zkušenosti z toho puče, který tam proběhl, tak sichruje i proti svým spojencům. Jdeme ze zahraničí k nám do České republiky. My už jsme se tady toho dotkli, že tady naše vláda a především premiér je, a je to vtipem na internetu, že nejlepšího premiéra, kterého si Ukrajina mohla přát, tak je Fiala. Protože on spíš pomáhá Ukrajině a ne České republice. Ale co říkáte, pane poslanče, na jednu věc? Já vím, že SPD jako celé hnutí bylo proti tomu, aby se tady zavedly ty dávky pro ty takzvané v uvozovkách válečné uprchlíky z Ukrajiny na neomezeně dlouhou dobu, a
Pickozu do vazu. Já jsem se teď dočetl, že vláda se rozhodla, že ty dávky budou na neomezeně dlouhou dobu těm Ukrajin, to zná těch 5 000 korun měsíčně na osobu, a to i když nebudou mít ti žadatelé z Ukrajiny trvalé ani přechodné bydliště v České republice. Co na to říkáte? Tady a sám ministr vnitra Rakušan kdysi prohlásil, že má signály, že tady vzniká takzvaná dotační nebo dávková turistika. No ale teďka tímto rozhodnutím vlády jenom dali zelenou té ukrajinské dávkové turistice. Jak to vidíte vy osobně a SPD? No tak vy jste to popsal poměrně přesně. Tak jako souvisí to zcela evidentně, to souvisí s tím, o čem jsme mluvili v té předchozí pasáži, kdy tedy se česká vláda rozhodla, že Česká republika bude přispívat na obnovu Doněcka. Takže pan premiér Fiala už přestává rozlišovat mezi tím, co je Česká republika, co je Ukrajina, a pro něj možná jsou ti Ukrajinci jako lidé, kteří si zaslouží tu podporu víc než čeští daňoví poplatníci. Kdy prostě tady budeme mít tedy situaci, kdy když někdo přijede do České republiky, dostane tady podporu, což je logické, protože uprchlíci před válkou a tak dál. No a když se náhodou vrátí domů, no tak tu podporu bude dostávat dál, protože to bude souviset s tím plánem na tu poválečnou obnovu Ukrajiny. Že? No, jako, jestli v tom hledáte nějakou logiku, tak podle mého názoru ji tam nenajdete. No já jsem ji tam nenašel právě, ano. Druhá věc. Pane poslanče, ruská strana ohlásila, že 11. července omezí dodávky plynu do Evropy. To znamená i do České republiky. Ostatní státy se snaží, a to i západní státy, se snaží o bilaterální smlouvy s Ruskou federací a s jejich Gazpromem o dodávkách toho plynu, životně důležitého pro Evropu. Tak například Rakušané mají smlouvu asi na 15 let s Ruskem. Další západní stát tam to teďka jedná. Mám takový dojem, že se jedná o Itálii, nejsem si tím jistý. I když se tvrdí, že Itálie to bere od někud jinut, ale ona je závislá taky na ruském plynu. Maďarsko má smlouvu na 20 let nebo na 15 let minimálně. Německo má smlouvu do myslím, že roku 25, kdy bude dostávat smluvené množství plynu za smluvenou cenu tehdy. Jenom česká vláda si musí být vědomá, a to je moje otázka pro vás, že my tady nemáme náhradu toho ruského plynu. V případě, že omezí Rusko dodávky plynu do Evropy, tak je vcelku logické, že si Německo ten plyn nechá pro sebe. A co bude dělat Česká republika? Slyšel jste někdy od vlády nějaké slovo, co budeme dělat? Já jsem se jenom dočetl, že máme plné zásobníky. Ano, my jsme si nakoupili plné zásobníky plynu, které nám nepatří, ty zásobníky. Ty patří RWE. No, ano. A ten plyn nepatří České republice. Ten plyn, který je v těch zásobnicích, patří nějakým soukromým subjektům, kterého na základě
požadavku české vlády a možná za naše peníze tedy nakoupili. Ano, za naše peníze. Ale jinak, jestli jsem dobře pochopil, tak toho 11. července se zastaví vlastně tok plynu Nord Streamem 1 údajně kvůli nějaké údržbě a podobným záležitostem, ale jako ono je to, jestli se nepletu, způsobeno tím, že v rámci embarga nedodali Němci, v tomhle případě Siemens, nějaké turbíny, které by to tam měly pohánět, takže jako není tak úplně jasné, jestli ti, kteří se bojí toho, že se ten tok toho plynu úplně zastaví, nemají pravdu. A tady bych chtěl připomenout ještě jednu věc, a to je taková jako návrat zpátky, abychom věděli, proč jsme na tom takhle. Víte, od začátku 90. let až do roku 2012 všechny vlády, bez ohledu na to, jestli to byla Klausova, Zemanova nebo jakékoliv další, až do Nečasovy vlády v roce 12 se snažili o to, aby Česká republika využila svoji geografickou polohu a mohli jsme dostávat energetické suroviny, to znamená plyn a ropu, v podstatě ze všech stran. Že jo. V 97. roce se postavil ropovod z Norska do České republiky. Pak jsme měli napojení ze spodu nejenom na ten TAL, ale na ty další, takže od Jaderského moře a z dalších směrů. Byl samozřejmě, fungoval ropovod, družba, byly tam ještě nějaké další možnosti, dokonce propojení směrem na západ do Ingolštatu a tak. A bylo to velmi efektivní, takže v roce 2009, když vypukla plynová válka mezi Ukrajinou a Ruskou federací, tak my jsme zásobovali Slovensko. Protože to bylo odříznuto, to bylo tenkrát 100% napojen právě na ruský plyn a my jsme tenkrát zásobovali Slovensko. No a pak se postavil jako plynovod Nord Stream 1 a Němci zjistili, že tam jako jim půjde víc plynu, než by byly vlastně okamžitě schopné spotřebovat a protože jsou to šikovní obchodníci, tak dali tehdejší Nečasově vládě, tedy Kalouskovi, nabídku, že jako se napojíme na ten plyn, který půjde přes ně a že koupí taky zásobníky. No a oni to udělali. Takže jasně. Od té doby jsme zase 100% závislí na dodávkách ruského zemního plynu. Takže jako, to je to dědictví těch pravicových vlád, které tady jako máme. A jako, co s tím teď, to v podstatě nikdo neví. Protože samozřejmě, že se všechno časem dá změnit, přesměrovat, když si uvědomíme, že budeme platit jako násobně víc než předtím.
ale je tam jeden faktor, který tomu vadí, a to je to, že to je čas. Jako tohle prostě neuděláte z měsíce na měsíc. To, a dokonce ani ne z roku na rok. Prostě takové záležitosti, jako je třeba přechod na skapalnělý plyn, který se bude dopravovat loděma, tak to, je, to znamená postavit terminály, postavit potrubí a tak. A teď, jako protože zase máme vlády a některý další, kteří něco blokujou, takže bychom teoreticky to mohli posílat i po vodě, že jo, stačí menší lodě na ten skapalnělý plyn, ale to nejde, protože jako tato vláda a všichni jsou proti lodní dopravě, protože je to příliš velká konkurence Deutsche Bahn a tak dál. Takže jako prostě vůbec netuším, co tuhle zimu s tím ta vláda udělá a jak tuhle zimu budeme přežívat. Zatím jediný návrh toho, jak to řešit, který jsem slyšel, tak byl od pana ministra Jurečky, který tedy hovořil o tom bioplynu. No, tak to jsem na to zvědavý. Já jenom dodám, že ono, ty turbíny na hnání toho Nord Stream 1, toho plynu tím potrubím, takže sice vyrobil Siemens, ale nemá kapacity na její generálky a oni už byli na čase na generálku, taky odeslali do Kanady, tam je opravili, ale Němci je zaplatili, tu opravu generální, ale Kanada je odmítla Němcům předat ty turbíny v rámci sankcí proti Ruské federaci. Je to, podle mého názoru, je to bezprecedentní chování kanadského státu, protože sankce, nesankce, oni by měli vrátit věc, která nepatří jim. Nicméně, co říkáte na to, že Rusko okamžitě nabídlo, že zásluhou Spojených států amerických je dostavěný Nord Stream 2, kompletně hotový, odzkoušený, ale na základě požadavku Spojených států ho Němci se bojí nebo nesmějí spustit. Přičemž vím, a to se ptám, proč Němci nepřikročí na to, co nabízela ruská strana, že když nejde Nord Stream 1 kvůli těm turbínám, tak proč neotevřou Nord Stream 2, aby dostávali do té Evropy tolik potřebného plynu? No, protože to byla také nedávno taková zajímavá zpráva, že kvůli omezení dodávek ruského plynu, které přichází potrubím, tak dodávky skapalnělého plynu ze Spojených států byly vyšší. Takže jako chápejte to. Pro Spojené státy je důležité, že získali nový trh pro svůj plyn. A jestli náhodou kvůli tomu jednu nebo dvě zimy Evropa bude mrznout a bude se hroutit její průmysl, tak to zase Spojené státy tak moc nezajímá. Naopak to přivítají. Ano. Tak. No ale vy jste ve sněmovně, určitě se o tom tam hovoří. Mně to připadá, že vláda před tím problémem, který nastane za 2-3 měsíce, nebo za 3,5 měsíce, takže strká hlavu do písku. Vůbec se to tady neřeší. A přitom tady opravdu hrozí, že naprostá většina lidí, protože naprostá většina lidí podlehla v 90. letech tomu vábení plynofikací a nechala si předělat topeniště na plyn,
tak nebudou mít čím topit. Teď je to hrozně a vláda nic. Máte nějaké informace, že to nějak řeší ta vláda, nebo se o to vůbec nestará? Zatím žádné informace nejsou a já osobně si myslím, že prostě jako ta situace je zaprvé sama o sobě asi skoro neřešitelná nebo řešitelná jediným možným způsobem, na který tahle vláda nikdy nepřistoupí. Proč to není česká vláda? Protože je to vláda tedy bruselská. Ano. A to je bilaterální smlouva s Ruskou federací na dodávky plynu, jak to udělalo Rakousko nebo... Rakousko nebo Maďarsko. Přesně ano. Tak. Další věc. Blíží se tady, ono se to nezdá, ale ono se tady blíží čím dál tím víc, volba prezidenta. A já jsem si přečetl vyjádření paní Pekarové a musím říct, že tato dáma, já se vůbec divím, jak jí někdo mohl dovolit, aby dělala předsedkyni sněmovny, protože co slovo to perla. Ona tam jasně řekla, už teď, ona jasně si byla, že se vyplní přání prezidenta Havla a na Hradě bude žena. Jak to vidíte vy? Já zase říkám spolu se starými Čechy, běda mužům, kterým žena vládne, a to teďka nemyslím nic proti ženským, ale podívejme se na Slovensko, podívejme se do severských zemí, kde vládnou ženy a jak to tam vypadá. Takže jak vidíte vůbec fungování této ženy ve čele sněmovny, to za prvé, za druhý, jak vůbec vidíte fungování sněmovny, je tam kromě SPD vůbec ještě ANO, anebo už jsou to jenom zvedači rukou při hlasování spolu s touhletou vládou? A, tak první věc, která je, tak jako já pamatuju fungování sněmovny dříve třeba před těma 25 lety nebo tak, prostě do toho roku, od roku 96 do roku 2000, a když se teď jako občas dívám na to, jakým způsobem se dovídáme o schůzích a o dalších záležitostech a co všechno se dělá, tak je vidět, že toto vedení sněmovny jako je výrazně horší, než jsme kdy zažili, ale jako proč by mělo být jiné než vláda, že jo. Ono se to tak vzájemně kombinuje. Tady jsou snad jenom takové věci, které souvisejí pak už s těmi osobami, které jsou v čele. Takže já si myslím, že po nějaké době si se historici a další budou docela dobře bavit, až se to bude hodnotit s odstupem, a myslím si, že tahle vláda a tahle politika pětikoalice bude nejspíš se dočká literárního zobrazení, které si nezadá s Haškovými povídkami. Takže jako já bych to bral trochu s nadhledem. Prostě procházíme obdobím, které je kritické a skoro to vypadá, že hloubš ani klesnout nemůžeme, ale v tomto jako se obávám, že jsem příliš optimista, že zatím to vždycky vypadalo, že když jsme si mysleli, že horší to být nemůže, tak se pokaždé zjistili, že může. Takže no, uvidíme.
Jinak ale tahle vládní a sněmovní sestava se velmi snaží, aby jsme se dočkali předčasných voleb. Kéž by se to tak stalo. Jinak já sleduji politiku docela pozorně už dlouhou dobu a o to pozorněji od 89. roku, protože jsem o tom psával a nebo o tom hovořím. A já jsem se ještě nesetkal s žádnou politickou stranou nebo hnutím, které by za půl roku prošlo takovými skandály, takovými svinstvy a mafiánskými praktikami, jako tím prochází a bude zřejmě procházet STAN. Jak vy se díváte na to, že může být předseda strany, která evidentně měla ve svém vedení mafiány, jak může být zároveň ministrem vnitra? Vysvětlete mi, prosím, pane Bašto, jak je to možné, že ho ten premiér Fiala anebo prezident Zeman, že ho neodvolali, že tam je střed zájmu jako prase. Tak jako já, ono to v tomto případě není to alibismus, ale nemá cenu, abych hledal sám formulace, když jedna naprosto přesná již byla vyslovena. A to ze strany bývalého premiéra pana Andreje Babiše, který naprosto přesně charakterizoval samotné hnutí STAN jako systém penězovodu, který měl přesměrovat finance z centrální na komunální úroveň. A konstatoval, že to prostě je politické hnutí, které nemá žádnou ideologii, čili tím pádem musí mít nějaké zaměření. No a to zaměření je dáno právě tím, o čem mluvil. První věc. Druhá věc, která je, tak jako já osobně si myslím, že pan ministr Rakušan by měl asi sám rezignovat právě kvůli tomu, že se projevil jako člověk nekompetentní, který vůbec netušil, s čím si hraje a do čeho jde. Já jsem udělal takovou jednoduchou věc, prostě časové srovnání toho, co se stalo. Tak když to vezmeme od začátku, tak ještě v době, kdy byl pan Rakušan poslancem, nikoliv ministrem, ale věděl, že se stane ministrem, tak si zavolal tehdejšího policejního prezidenta Švejdara, pana Švejdara, a ten okamžitě po té návštěvě u něj rezignoval na svůj post. Aniž by prostě řekl, že to pochopil a že tohle dělat nebude. Takže to byl první moment. Tím proti sobě, vzhledem k tomu, že pan policejní prezident Švejdar byl u policie oblíben a vykonával svoji práci dobře a měl tam být ještě jako asi 2 nebo 3 roky, tak se samozřejmě spousta policistů naštvala a začala uvažovat o tom, co všechno je bude čekat. No a okamžitě se dozvěděli, že má proběhnout reforma Národní centrály boje proti organizovanému zločinu, to NCOS, že se to má rozdělit a podobně. Zdávlivě se nemělo nic dít, až na jedinou věc, kterou ti policisté taky vědí, že
když je reorganizace, tak se nepohodlní lidé dají snáze propustit. A nebo přesunout na pozici, kde nebudou škodit. A tohle to všechno, o čem mluvím, tak to proběhlo před měsícem. Že jo? A teďko a pak to šlo svým způsobem ráz na ráz. Protože v pátek byla tisková konference, pátek to bylo 10. jo, 10. června. Prostě v pátek byla tisková konference, na které oznámili to rozdělení a reorganizaci NCOS. V neděli pak jako nešťastnou shodou okolností prostě na nějakém výletě zemřel místopředseda STANu pan Věslav Michalík a v pondělí policie NCOS spustila tu kauzu dozimetr. Že jo, čili Hlubuček a spol. No, tak jako teď ze všeho vyplývá, že tohle ti policisté šetřili už 2 roky a měli to připraven. Takže jenom čekali na to, kdy to budou moct spustit a zřetelně prostě to udělali v poslední možný moment předtím, než je zreorganizovali. To je můj pohled na věc, který se opírá o podobné kauzy, které byly už v minulosti. Takže pan Rakušan vůbec netušil, jako je, tam prostě už jsou jenom 2 věci. Buď se snažil jako na základě toho, co mu někdo poradil, eliminovat tuto možnost právě tou reorganizací, a nebo jako nevěděl, s čím si hraje. Tak, takže výsledek z toho je podle mého názoru, nebo důsledek z toho by měl být jediný, měl by odstoupit, protože tuhle kauzu spustil on tou snahou o tu reorganizaci. Máme 20. hodinu, pane poslanče, dáme si přestávku a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy na pana Baštu na telefonní číslo 731-727-756 a určitě vám budou dotazy zodpovězeny. A my potom, pane poslanče, budeme po přestávce pokračovat. Ještě tady mám dvě taková témata, ovšem bude to záležet na množství dotazů. Takže jo, zůstaňte prosím připojen, já si vás stáhnu a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano, děkuji. Přestávce, já volám pana poslance Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme se, taky ano. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem dobrý se večer. Chtěl ještě zeptat na 2 věci, zeptám se jenom na 1 věc. Slyšel jsem, včera jsem dostal materiál nějaký o tom, že pravým důvodem, a mě by zajímal váš názor, je ten, že Němci odstavují jaderné elektrárny, takže to ani není proto, že chtějí být tak ekologičtí, jako proto, že díky sankcím Rusko přestalo dodávat obohacený urán 235, který je nutný na jaderné články a na všechno, protože oni 60% těch obohaceného uranu, těch fabrik, mají právě v Ruské federaci a velké procento má i Irán. Oba dva státy jsou pod sankcemi. Co na to říkáte, že ten pravý důvod odstavování jaderných elektráren v Německu je možná nedostatek toho obohaceného uranu? Já mám pocit, že tohle vysvětlení bylo uděláno dodatečně, protože to rozhodnutí o odstavení jaderných elektráren
opravdu bylo motivováno ideologicky těmi zelenými a je to před takovou spoustou let, kdy ještě byly sice sankce na Irán, ale neexistovaly v té době žádné sankce, které by omezovaly v tomto ohledu Ruskou federaci. Tohle opravdu souvisí jen a jen s tou jako zelenou ideologií a s tím strachem z toho jádra, velmi podobným, jako bylo v Rakousku. Jenom si vzpomeňte, co Rakušáci všechno dělali, když jsme spouštěli jadernou elektrárnu Temelín. Jo, takže ne. Tak, tohle to je dodatečné vysvětlení něčeho, co se stalo z jiných důvodů a dávno. No a jinak je to fakt, já jsem si to zjišťoval, je fakt, že opravdu s tím obohaceným uranem to bude problematické, třeba budou mít problémy Spojené státy, které taky odebírali z Ruska. A hlavně my, ano, protože Máme zásobu na 2 roky a tam byl problém, protože kdysi jsme zkoušeli to palivo od Westinghouse, a který se začalo v těch, tuším, že zrovna v Temelíně, kroutit a hrozila jako z některých nepříznivých okolností by to mohla být i havárie. Mohla být i havárie. Takže nevím, co s tím se bude dít dál. Ale jak říkám, pokud jde o energetiku, jaderné elektrárny a vůbec teda jádro jako zdroj energie, tak tam jako většinou má ideologie přednost před zdravým rozumem. Což neplatí, světe div se, o Francii, protože jak známo, Francie je z evropských států státem, který má nejvíce jaderných elektráren na svém území. Ano, ano. A tam se to vůbec neuvažuje. Tak jdeme na dotazy posluchačům. První dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěla bych se zeptat. Stále slyším, že by se Evropská unie mohla rozpadnout a mě by zajímalo, jak by to probíhalo a kdyby to eventuálně bylo reálné. Děkuji za odpověď. Ptá se Silvie z Ústí. Tak, pane Bašto, mě by to taky zajímalo. No to by mě zajímalo taky. Není teda úplně jasné ta druhá otázka, kdy to bude, ale když tak sleduju situaci a tu sestavu, která nám vládne, tak by to mohlo být dřív, než si myslíme, abych teda použil známý slogan z jisté předvolební kampaně. A to je, a jak by to vypadalo, tak jako právě proto, kdo je tam v čele, tak by to nejspíš nemělo charakter toho pokojného rozpadu, jako když se rozpadal Sovětský svaz za Gorbačova. Tak tady... Že, já se obávám, že prostě jako na jednu stranu by bylo dobře, kdyby se to rozpadlo, na druhou stranu jako nejspíš se Evropská unie rozpadne v důsledku války na Ukrajině, možná tím, že se ta válka rozšíří dál. Toho bychom si nepřáli. Což bychom si nepřáli. Nepřáli, samozřejmě. Já tady mám pro vás, vážení přátelé, naši posluchači, jednu informaci. Já jsem si tady odpoledne snažil zprovoznit telefony.
Teď mi tady volalo nějaký posluchač, já jsem ten telefon vzal a slyšel jsem se tam, tak je docela možné, že se mi to, ty nefungující telefony do vysílání podařilo opravit, tak to zkuste, uvidíme, jestli se mi to podařilo, protože já jsem to neměl čas vyzkoušet. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Ten volající nevydržel a položil. Tak já jdu tedy na další otázku s SMS-kám. Tak tady. Eskalování války na Ukrajině je záležitostí zahraniční politiky USA. Ropovod jsme postavili my, stejně jako plynovody. Skurvenci všechno zprivatizovali a následně za mrzký peníz prodali. Privatizace, VK, nevím, kdo to je, větším šmejdem a zrádcem. Dle mého názoru Klaus. Ano, VK je Václav Klaus, většinou se takhle označuje zkratkou, jeho institut se takhle jmenuje. Ano, ale tady posluchač z Plzně měl zřejmě na mysli toho vedoucího kolotoče z toho serveru Aeronet. Jo. Ten se tam taky to... Takže to nebyla žádná otázka, to bylo jenom konstatování, že jsme stavěli ropovod a plynovod i my, samozřejmě. Ale já už jsem to tady říkal včera, že to zopakuji, nebyla to vláda Andreje Babiše, jak nám to tady snaží namluvit, kdo prodal, nebo zašantročil, zprivatizoval Split Plyn. Stalo se to za vlády Miloše Zemana. A nebo, jestli to nestihl, tak za vlády, ještě předtím za vlády pana Fischera, po pádu Špidly. Tak jako tohle je nesmysl. Ty zásobníky a roury se prodaly v roce 12. Tak se podívejte, kdo v té době vládnul. To byla vláda Petra Nečase. Já jsem to nedostal nějakou informaci. Bylo tam napsané, že se o tom začalo jednat právě už v roce 2009. Takže já jsem si taky tady dohadoval s Petrem Skálou. No a já to tady nemám před sebou, abych to řekl. Nicméně teď už se stejně nedá nic dělat. Jdeme na další. V každém případě jako to bylo po roce 2000, poté prostě já jsem tam vysvětloval, že se to prodávalo kvůli tomu, že se postavil Nord Stream 1 a bylo, takže najednou Němci měli dostatek plynu a dostali takový ten dobrý nápad, že by ho mohli prodávat nám, že jo. Zatímco současná krize je dána tím, že hodně plynu mají Spojené státy a dostali takový dobrý nápad, že by ho mohli prodávat Evropské unii. Tak a tady mám další zajímavý dotaz. Zdravím vás, pánové, slyšela jsem, že zákazy nočního vycházení za covidismu byly proto, abychom neviděli dodávky zbraní směřujících na Ukrajinu a také, aby lidé, a také lidé psali, že již loni dostali děti česko-ukrajinské slabikáře. Z toho mi vychází, že konflikt plánovali o 30-leté hysterii a nenávisti proti Rusku nemluvě. Vládli tu darebáci, teď vládou a okrádají nás zločinci. Zdravím vás a přeji vše dobré a úspěch SPD, píše Blanka T. z Brna. Tak, pane poslanče, jak to vidíte vy, co se týče toho, co psala paní Blanka? Tak co se týče těch zákazů vycházení a tohodle, tak jistě víte, že jako ty snímky těch dodávek zbraní ještě předtím, než tam vypukla ta válka, třeba z toho Slovenska se objevovaly docela pravidelně, takže prostě noční zákazy vycházení
pravda, kvůli covidu byly nesmyslné, ale jako asi ten důvod, že by to mělo zamaskovat ty dodávky zbraní, tak to nebylo, protože ty zbraně, když se posílaly, tak se posílaly po železnici a tam se většinou v noci nikdo procházet nechodí. Viděli jsme už spoustu, taky jsme v té době viděli spoustu fotek a videí. Jinak ano. Martin ano. Koller tady u nás v jednom pořadu říkal, že měl opravdu z důvěryhodného zdroje informace o tom, že Ukrajinci odkonzervovávali vojenskou techniku již dlouho před tím 24. únorem. To znamená, že se chystali na nějaký ten velký úder proti tomu Donbasu a Luhansku, což v podstatě mělo být útokem proti Ruské federaci. Takže ono to tak v podstatě odpovídá, protože ty zakonzervované zbraně, to trvá poměrně dost dlouho, než se odkonzervují a mám na mysli třeba tanky, dělostřelstvo a tak dále. Ano, no, jako musí se tam vyměnit baterie, dolejt, rozkoušet a tak dále. Ale popravdě řečeno, když se na to podíváte zpětně, tak v roce 21 v dubnu, březen, duben probíhaly velké cvičení na obou stranách v Pobaltí a ne teda přímo na Ukrajině, ale hlavně v Pobaltí a z druhé strany cvičení Ruské federace a Běloruska. To byl duben, že jo? A pak začala ta cvičení v prosinci roku 21, kdy bylo 150 tisíc ukrajinských vojáků na jedné straně hranice a přibližně stejný počet ruských vojáků na ruské straně hranice. A nakonec to vyústilo teda v ten 22. únor, kdy ta ruská vojska šla do těch dvou povstaleckých republik a 24. únor, kdy zautočila na Ukrajinu. Takže tam se ten konflikt se s obou stran připravoval minimálně rok. Ano, to ano. Nebylo raz na raz. Je to naprosto jasné. Ještě moje otázka. Pane Bašto, myslíte si, že ten ozbrojený konflikt na té Ukrajině má naději na brzký konec nějakým jednáním? Protože vím, že Volodymyr Zelenský oznámil, že za současné situace nehodlá s Putinem jednat, takže jak to tam vidíte? Já mám jenom obavu, aby se tam nesnažili ta jedna strana tu válku protahovat až do války opotřebovací. Ale já se na to dívám jinak a nějak se tím netajím. Já osobně si myslím, že momentálně je jako to obě strany, včetně té ruské, berou velmi cynicky. Ukrajina je polygon. Je to vojenský polygon, který měl vlastně, má tři etapy. Má to plnit tři úkoly. První už je splněn. Ten první byl, že se tam musí vypotřebovat stará nepotřebná munice a zbraně. Takže když se podíváte na východní Evropu nebo na bývalý, lépe řečeno, na bývalé státy Varšavského paktu, tak zjistíte, že už jsme se zbavili, my a všichni další se zbavili veškeré výzbroje z té doby z dob Sovětského svazu.
totéž platí částečně o Ruské federaci, hodně také o Ukrajině. Takže první etapa cvičení na poligonu je za náma. Druhá etapa právě probíhá, a to je, že se tam zkouší zbraně nové, moderní, které už jsou nějakou dobu ve výzbroji těch armád, akorát ještě nikdy nebyly použity v bojových situacích. No a jsme na prahu třetí etapy, kdy se budou zkoušet zbraně, které se teprve vyvíjejí. A teprve potom, až se tohle všechno splní, tak teprve potom je možné uvažovat o nějakém konci války. Je to opravdu ale smutné, že přitom umírají na obou stranách lidi. A já jsem se dneska dočetl, že tam někde, já nevím, jak se bojuje, takže tam spadnul nějaký dělostřelecký granát a roztrhalo to 10letou holčičku. Je to hrozné, ty oběti. Na obou stranách, říkám. Ano, ano. Jdeme na další otázku. Zdravím oba úžasné pány. Mám otázku. Zda pan Bašta uvažuje o kandidátce na prezidenta. Děkuji za odpověď a skvělý pořad, píše posluchačka Lenka. No, neuvažuju. Přece jenom jako mám rozum i na stará kolena, takže neuvažuji. Tak já mezi tou přehršlí těch kandidátů, co už se tady objevili, tak v současné době z těch, co oznámili kandidaturu, tak jako nejvhodnějšího vidím Josefa Skálu. Pokud byste ale kandidoval vy, tak bych se určitě přeorientoval, protože mě byste se jako prezident taky líbil. Ovšem ty argumenty jsou zcela reálné a chápu to. Ne, tak jako za navíc za této situace skoro každý, on to docela dobře vyjádřil Miloš Zeman, když poprvé teda komentoval to oznámení těch kandidatur, že většinou jde o lidi, kteří by možná, nebo část z nich by nejspíš se měla nacházet někde jinde kvůli psychickým problémům. Tak máme tady telefonát a já zkusím ho vzít. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Tak se já mi se podařilo zprovoznit telefon, to jsem hrozně šťastný. Tak povídejte. Tady Silvie z Ústí. Já bych se chtěla zeptat, já jsem se ptala na tu Evropskou unii, to znamená, že by třeba jako mezi sebou jako válčili, nebo jak by byl ten konec prakticky, to mě nejde do hlavy. A pak ještě druhá otázka, když pan, teď se hned Bašta. Ano, když pan Bašta říká, že je třetí fáze, že se teda teď budou zkoušet ty zbraně a tohleto, to znamená, že ta válka bude trvat ještě hodně dlouho. No, nemusí. Pokusím odpovědět postupně na ty otázky. Když jsem mluvil, nemyslel jsem, že by válčili státy Evropské unie mezi sebou. To je jako víceméně v současné době, když jsem se tak díval na to, kolik toho poslali na Ukrajinu, tak by možná ani neměli čím, ale tam jde spíš o to, že prostě pokud by se ten konflikt začal rozšiřovat, což se může snadno stát jak v Pobaltí, tak směrem do Polska, tak by to, ten důsledek by nejspíš byl opravdu rozpad té unie. Nehledě na to, že
tím, jak vzali Ukrajinu jako kandidátskou zemi, tak si myslím, že prostě založili na konec Unie a to může být ještě dřív, než tu Ukrajinu přijmou. To je první odpověď. Druhá odpověď, která se týkala toho zkoušení na tom poligonu těch nových zbraní, no tak si vemte, jak rychle se povedlo v podstatě zlikvidovat všechny pozůstatky zbraní z doby studené války. Ta válka probíhá 4 měsíce, že jo, teprve 5. měsíc a už máte ty 2 etapy, takže to chce ještě jako tak 1/4 roku, aby se vyzkoušely ty zbraně úplně nové. A tam jako právě v okamžiku, kdy se přichází na ten modernější typ zbraně, ať už těch současných nebo těch budoucích, tak tam na tom jistým způsobem bude Západ hůř, protože Ukrajinci s nimi neumí zacházet. A kdyby tam přišli ti, kteří s tím zacházet umějí, tak by to mohlo skončit 3. světovou válku. Ano, protože ty se tam vlastně nesmějí vůbec zapojovat, že jo, do toho. No. To je pravda. To je pravda. A nehledě na to, že teda i když oni pošlou nějaký ty cvičitele pro ty Ukrajince, tak už jsem i někde četla, že to už je náznak vlastně toho, že by mohla vzniknout vlastně ta výzva 3. světový. Takhle jsem to já četla, no. No a navíc, jako všimněte si, že když mají cvičit Ukrajince v zacházení s těmi zbraněmi, tak to nedělají na Ukrajině. Ano, tak to dělají mimo její území. Tak díky za zavolání. Děkuji moc za odpovědi a přeju krásný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak já jsem rád, že se mi po dlouhé době podařilo zprovoznit telefon, mě to tady zlobilo. Tak jdeme na další otázku v SMS-kách. Dobrý den, ráda bych věděla, proč není možné, aby pětikolka rezignovala. Jestli už, když vyhráli, počítali s tím, že budeme chtít jejich rezignaci, a tak se to vyřešilo tím, že je SPD málo, snad jsem to vysvětlila dobře, mám ten pocit, že si to takto pojistili. Děkuji, Dagmar. Já nechám nejdřív odpovědět pana našeho hosta, pana Jaroslava Baštu, pak bych paní Dagmar jednu větu řekl k tomu ještě já, takže pane Bašto, prosím, jestli počítali s tím pětikolka, že když vyhrajou, tak že už by chtěli lidi jejich rezignaci a proto nevolili SPD. Co na to řeknete vy? Já nevím, co bych na tohle řekl. Jediné, co mě na té současné pětikoalici připadá, tak vůbec nebyli připraveni na to, že půjdou do vlády. Ano, nebyli. Že žádný plán nemají a improvizovat neumějí. To je vysvětlení, které bylo vidět jasně ze začátku jejich fungování. A na druhé straně oni s nějakou rezignací nepočítali, nepočítají a počítat nebudou, proto se snaží prosadit korespondenční hlasování. Oni se budou snažit udržet co nejdále. Ano. My všichni ostatní to odnesem. Přesně tak. A to, že SPD dostalo jenom 20 poslanců, tak to je zásluhou těch lidí, kteří nechtěli volit tu pětikolku, nechtěli volit ani Andreje Babiše, tak si vybrali ty menší strany, o kterých ale museli předem vědět, že se do té sněmovny, nebo předpokládat alespoň, že se do té sněmovny nedostanou. A tady ta pětikolka se dostala k moci jenom díky
milionu propadlých hlasů. Protože v tom to dalším skupu... 1 milion 120 tisíc propadlých hlasů, což je svým způsobem jako rekord. Ano, přesně tak. Takže jenom a ty hlasy v tom dalším skrutiniu potom připadly i těm zvítězivším stranám. Takže ti, kteří volili ty strany, které se nedostaly do parlamentu, fakticky de jure volili jinou stranu, ale de facto pomohli pětikoalici. Tak, jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale. Dobrý den, pane Vašto. Plynárenství České republice bylo zprivatizováno a zaplaceno 16.5. roku 2002. Nevím, kdo v té době byl u vlády. Asi pan Zeman. Těsně před koncem mandátu. S pozdravem Michal z Plzně. Já jsem to právě taky dostal ty materiály, že to bylo v roce 2002, pane Vašto. Tak. Ne, tohle všechno, co se týkalo těch Rour a těch dalších, se prodalo v roce 2012, protože ještě v roce 2009 jsme mohli dostávat ropu a plyn z druhých směrů, proto jsme mohli pomáhat tomu Slovensku. No. Dobře. Jako, jestli tam někdo mluví o prodeji transgazu, tak to je pravda. To bylo v roce 2002, ale to nesouvisí s těmi zásobníky a to nesouvisí s těmi dalšími věcmi, které teď mluvím. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan Zeska. Zdravím nejlepšího diplomata České republiky. Nového milénia a chtěl jsem se ho zeptat, jak ta šestí demolice, to není pětí demolice, to je šestí demolice, jak si furt přejou smrt Putina, jestli nemyslí, že potom skrém strategovi pole mě, Putina tam potom nastoupí někdo daleko horší a jako přísnější, který nebude mít takové servítek, nebude si brát tolik servítek. Jestli to si tež nemyslí, nebo jako, jestli tam jsou nějaké náhrady kadrové místo Putina v tom Rusku, jestli tam něco se tak rysuje, jestli nemá nějaké informace. Jinak perfektní pořád. Těším se jako vždycky na pana Baštu, je perfektní a přeju pěkný večer a dobrou noc. Dobrou noc. Mějte se krásně. Taky, naschle. Tak, pane Bašto? No, v tomhle případě jako si teď jsem úplně nepochopil, kdo by měl přijít jiný. No právě, on se... Pan Bohdan ptá, jestli by tam náhodou nepřišel někdo mnohem razantnější než a ne takový šachista, jako je Vladimír Putin. Jo, já jsem přeslech to Rusko. No samozřejmě, že by tam přišel někdo, kdo by byl daleko razantnější, protože tam prostě představa, že by tam, že po tomhle všem, co se stalo, by v Rusku mohl přijít někdo, kdo by měl snahu se domluvit se Západem, tak je naprosto absurdní. Já bych jenom dodal, kdyby například se dostal na prezidentský úřad ministr obrany Šojgu, no tak to by byl mazec. Protože ten je mnohem razantnější než Vladimír Putin. Vladimír Putin je ten, kdo měl neskutečnou trpělivost 8 let, když 8 let neustále upozorňoval na genocidu ruského etnika na východě Ukrajiny. Tam opravdu těmi nacistickými prapory Azov a dalšími, pravý sektor a dalšími, tak tam byla prováděna genocida ruským mluvícího etnika. Proto se ty dvě země vzbouřily a začaly se bránit. Jinak by je ty Azováci opravdu vytloukli, vybili. 8 let upozorňoval, 8 let svět mlčel. Za těch 8 let tam zahynulo přes 14 tisíc lidí, toho 3 tisíce ozbrojenců a zbytek byli civilisté a včetně dětí, že taky v Doněcku je ta Alej Andělů, která ty
děti, které zahynuly, tam ano. zobrazuje. Takže je to prostě ta válka na obou stranách je nesmírně krutá. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Bašto, jak to vidíte s topením v zimě? Myslím na ústřední topení. Ptá se Eva z Ústí nad Labem, protože většina toho ústředního topení ve velkých městech je z plynových tepláren. Tak jak vidíte to vytápění? Budeme vůbec topit? No, jako v okamžiku, kdy dojde k přerušení dodávek plynu nebo k jejich úplnému zastavení, tak prostě toto, tak se nám pak zbyde snad jediná věc, a to modlit se, aby byla mírná zima. Abychom na tom, v tom lepším případě byli, tak se si vzpomněl kdysi, jak mi líčili zimu na Kamčatce, když přišly tajfuny a nedorazil mazut na topení, tak pak měli asi 3 neděle v bytech plus 4 stupně. No tak takhle nějak bych to viděl. No. No to by bylo. Tak a teďka mi poslal SMS-ku náš posluchač Jarda z Lomnice. Já mu za tuhle tu SMS-ku moc krát děkuju, protože to byla moje otázka, kterou jsme nestačili zodpovědět, takže děkuju za ní. Moudro dne. Dnes slavíme 2 chlapíky, kteří k nám přivedli církev. Zítra slavíme chlapíka, kterého ta církev upálila. Srdečně zdravím, Jarda z Lomnice. Vy jste, pane Bašto, kromě toho, že jste politik, jste historik a archeolog. Jak vy se díváte nejen na příchod solunských bratří z věrozvěstů Cyrila a později teda Metoděje, ale i na přícejší památku mistra Jana Husa. Tak ono to obojí ukazuje, že jako z duchovního hlediska jsou české země mimořádně výjimečné, protože si všimněte, že přestože od samého začátku Velká Morava patřila do sféry, duchovní sféry Franské říše, tak její panovník se Rostislav se rozhodl, že pokud půjde o tu kristianizaci, tak se radši obrátí na stranu druhou do Konstantinopole, do Cařihradu. A nakonec jsme vlastně v rámci nejenom slovanských, ale i dalších zemí jediná země, která prostě prošla vlastně jak tím pravoslavným, tak katolickým rytem a proto taky na počátku církevní reformace byl Jan Hus. Takže jako to je jedna z věcí, která není tak úplně doceněná, protože prostě protestantismus u nás začal 100 let dřív než v Německu. Jak si a co bylo nesmírně důležité, vybojovali jsme si to. Pane Bašto, jak se díváte na jednu věc? Papež Jan Pavel II., tedy občanským jménem Karol Vojtyla z Polska, se sice omluvil za upálení mistra Jana Husa, nicméně ho nezbavil interdiktu. A žádný papež od doby upálení mistra Jana Husa toto neučinil. Jak vy se na to díváte, že katolická církev stále nechává mistra Jana Husa i po více jak 600 letech
vyobcovaného z církve jako kacíře. Tak jako je to podle mě je to problém nikoli Jana Husa, ale katolické církve. A jsou tím, jako já bych od takovýchhle institucí spravedlnost nečekal. Víte, já se... Oni se opírají o ten vlastně nikoliv o spravedlnost duchovní a faktickou, ale o právo. A podle církevního práva ten proces před tím koncilem prostě proběhl. Ano, oni vycházejí právě ze závěru toho koncilu. Ale co si máme myslet o koncilu kostnickém, který upálil mistra Jana Husa, když ten týž koncil řešil papežské schizma a místo dvojpapeženství se potom objevilo trojpapeženství dokonce. Ano. Tak. Jako ano. Prostě to bylo v době jedné z největších krizí, které katolickou církev postihly. A dokonce ten jeden papež... Konec konců, jako Jan Hus se tím kacířem v učích církve stal mimo jiné proto, že brojil proti odpusku. Ano. Tak my tady máme novou církev, zelenou, a máme tu taky odpusky. A každý, kdo se proti něm postaví, to jsou emisní povolenky. A každý, kdo se proti něm postaví, tak holt je taky kacíř. A měli bychom na tuhle tradici navázat. Tak co říkáte, pane Bašto, že bychom, já osobně bych navazoval na tradici, která přišla o něco později než kázání Jana Husa, a to zhruba o 5-6 let, a to bych navázal na tradici první pražské defenestrace. A tak jako defenestrace se stala docela oblíbeným řešením takových politických krizí a problémů, že jo, konec konců známé jsou tři, všechny tři proběhly v Praze. Ano. A měli bychom si právě v krizových situacích na ně vzpomenout, protože jako aby ti, kteří nás třeba budou chtít vtahovat do zimy, chladu a války, si uvědomili, že co se těm, kteří to zkusili před těma staletími, stalo. Tak já jsem příznivec teze, že jsme neměli tři pražské defenestrace, ale čtyři. A tu čtvrtou defenestrací počítám vyhození Jana Masaryka z okna na Pražském hradě. A to zase tak dávno není. Ne, tak to bylo na ministerstvu zahraničí. Nebo na ministerstvu zahraničí. To jako zase, to zase je trochu jiná, to je trochu jiná historie. Ale ty defenestrace, to byla prostě záležitost, která připomínala těm, aby měla všem politikům připomínat, že pád z výšky může být někdy velmi tvrdý. Ano, a nemusí se přežít. Bohužel Slavata s Martinicem to oba dva přežili a jenom jeden z to vyvázl, jeden úplně bez zranění a jeden se zlomenou nohou. Ano. Pane Bašto, poslední otázka našeho dnešního povídání. Jak vidíte nadcházející podzimní volby komunální a části senátu, ale hlavně
zásadní otázka. Volby před 4 lety v roce 2018 do zastupitelstev proběhly až v říjnu. Prezident republiky to vyhlásil teď o měsíc dřív pomalu. Není to v rozporu se zákonem o obcích, to je 368/1990 sbírky, který tvrdí, že mandát zastupitele je 4letý a tím, že se o měsíc zkracuje, tak je porušením zákona, nezdá se vám? Tak já se přiznám, že takhle jsem o tom nepřemýšlel. Tam je, ale kdyby to takto bylo, tak už to někdo napad. Nicméně náš ústavní soud jako by to asi neřešil. No, takže jako v tomto ohledu je asi... To, že by to neřešil, neznamená, že by to nebylo řešitelné. A máme tady už precedent. Pamatujete na Polčáka, Pohanku a Melčáka? Melčák, Pohanka. Ti přeci dali ústavní stížnost, když si parlament odhlasoval rozpuštění sněmovny, a ústavní soud už tehdy za Rychetského rozhodl, že mají všichni zvolení poslanci právo na 4letý mandát a že ho nikdo nemá právo ho s pouhým hlasováním zkrátit. A tady se zkrátil. Takže tady by precedens tady byl. Ovšem otázka je, jestli by se tím ten ústavní soud vůbec zabýval, protože... Zabýval, že jo. A určitě, a při té rychlosti, s jakou funguje, tak určitě ne do těch voleb. Takže jako... Ale jinak se domnívám, že bychom z těch voleb, byť jsou komunální a často, a hlavně z těch senátních, měli udělat referendum o této vládě. Ano, ano, a nevolit žádného zástupce z této pětikolky, přesně tak. Z pětikolky. Ano. A nejméně ze všech ty stanaře. Ano, nejvíc stanaře, protože to je nejhorší strana. Pane Bašto, děkuji, že jste si na nás udělal čas. I když máte hodně vytížený program, jak jsme se domlouvali ve středu. A přeju vám, ať se vám vaše práce ve sněmovně i po veřejnosti daří. No a moc se těšíme na sobotu. Jo, výborně, já taky. A žena též. Takže pozdravujte a že se těšíme taky oba. Takže pode mě už jenom dobrou noc a díky. Dobrou noc vám i posluchačům. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem poslancem Jaroslavem Baštou a jenom upozorňuji, že zítra od 19. hodiny si budu povídat s mediálním odborníkem, moudrým člověkem, vysokoškolským pedagogem Petrem Žantovským a hlavní téma našeho pořadu bude Kramériova cena a všechno kolem ní. No a samozřejmě se dotkneme i současné situace, to je jasné. Takže to bude až zítra od 19. hodiny. To je ode mne ze studia Beta také všechno. Přeji vám krásnou, klidnou, letní, dobrou noc a zítra naslyšenou. A jsem rád, že jsem si dneska odpoledne tady hrál jako laik s tou technikou a že se mi podařilo, opravdu jsem tomu moc rád osobně, že se mi podařilo zprovoznit bez technika ten telefon. Takže si říkám, že i ve svým vysokým stáří člověk ještě není tak úplně pitomej a že se mi aspoň něco podařilo. Je to ode mě vše a dobrou noc.